Dámy a pánové, pokračujeme dál a ze studia jsme se přesunuli do onlineu a já vítám Rostislava Švoba. Rostislave, dobrý den. Dobrý den. Takže se slyšíme a vidíme a jak jste slyšeli, částečně jsme se byli i u firmy z Brna a teď připomenu, že jsme u společnosti IMTEC a jestli se nemýlím, tak vás zdravíme přímo do Plzně. Já za mnou plzeňský pivovar. Takže to je překrásná geografická lokace. Jestli můžu poprosit o kratičké představení a současně taky představit vaši společnost. Takže jsme IT konzultační firma, jsme z Plzně, jak už tady zaznělo, jsme ryze česká firma a na trhu jsme 25 let. Tudíž letos bychom velice rádi slavili, uvidíme, jak to dopadne. A to, co se předmětem našeho podnikání, digitalizujeme výrobní a distribuční firmy. Pojem digitalizace tady už dneska zazněl tolikrát, že je to trochu zprofanované. Zkusím trošku vysvětlit, co si pod tím představujeme. Vlastně pomáháme firmám ten podnik řídit, což znamená, dodáváme, instalujeme, implementujeme, nasazujeme, zprovozňujeme systémy celopodnikové, to znamená SAP, až po určitá speciální řešení, zejména v logistice, ve výrobě, které pomáhají vlastně té firmě lépe, rychleji fungovat. A pokud dneska se bavíme téma automatizace, tak na jedné straně si představte skutečně ten celopodnikový systém, ať už je to SAP nebo hodně firm v Čechách Helios. Na druhé straně robot, stroj nebo nějaký plně automatický sklad. No a to, co je mezi tím, to jsou ty činnosti, které děláme my. My to vlastně propojíme, zprovozníme a zajistíme, že ten celek funguje. Děkuji moc krát. Já se zeptám, jak třeba vypadá takový typický sklad nebo logistika společnosti, které jsou právě vašimi zákazníky a taky se zeptám, z jakých oborů ty zákazníky máte? Jestli máte na mysli před, tak si představte několik pater, několik budov, všude samý materiál, plocha na zemi je zaplněná a to jak ve skladech, tak ve výrobě nebo ve skladech expedičních výrobky s božím a všude pobíhá spousta lidiček. Toto je takový trochu vtip nebo taková nadsázka. Samozřejmě našimi zákazníky jsou, jak už jsem říkal, výrobní nebo distribuční firmy. Vesměs to mohou být firmy, které mají 500 a více zaměstnanců a na začátku skutečně možná i dnes v dnešní době pracují s tuškou papírem a přemýšlí nad tím, jak to vlastně celé zrychlit a jak odstranit chybovost a jak se stát efektivnější, rychlejší. Čili opravdu to, s čím za vámi přicházejí ty jejich problémy, je, že se jim zdá, že v dnešním čase je to pomalé, že by potřebovali být rychlejší, po případě, že by potřebovali snížit chybovost, o tom jsme dneska taky hovořili, a po případě, řekněme, třetí věc, která se taky opakovala, a to je i vlastně za bezpečnost práce u těch zaměstnanců, jak jste říkal, přece jenom jsou to výrobní firmy z několika sty zaměstnanci. Jestli tomu dobře rozumím. Vidím to asi podobně, tam mi napadá jedna taková asociace, že vlastně za vším je člověk, to znamená, že dneska se hodně často skloňuje to, že chybí lidé a tady by se dalo říct, že vlastně ta naše základní lidská vlastnost, kterou máme asi všichni, tak je možná tu hlavní překážkou, nebo to, co nejvíc asi motivuje k těmto projektům. A to je ta naše kreativita, zejména možná tady v Čechách, kdy každý to vždycky chce udělat po svém a toto prostě zkrátka umíme a to, co naopak neumíme, taky dělat tisíckrát pořád tu samou věc, dělat ji rychle a dělat ji bezchybně. No a co dělá dnešní doba? Dnešní doba nám zmenšuje výrobní dávky. Od původních velkých množství jsou to dneska jednotlivé kusy, a což nutí všechny firmy fungovat stylem dodej mi právě teď jeden jediný díl nebo nějaké minimální množství a za chvilku další a další a další. Což znamená neustále dokola a tady my lidé jsme nespolehliví, chyboví a pomalí.
Jestli se můžu zeptat, mluvíte o těch řešeních, záleží třeba například na velikosti společnosti, pro kterou to děláte, nebo je to určeno jak pro malé střední podniky, popřípadně velké nadnárodní společnosti, a jaká je třeba oblast působení? Je to zase ovlivněno nějakým oborem a popřípadě stávajícím stavem té automatizace? Nebo vlastně jste schopni takováto řešení nabídnout všem? To je hodně široká otázka. Asi jak jsem zmínil na začátku, my jsme firma, která je zaměřená na výrobní distribuční firmy. Výrobní, také tady hodně zaznívalo, Česká republika, kotlina, auta, že jo, automobilový průmysl. Takže převážná většina našich zákazníků je také z této branže. A na té velikosti asi záleží, jo, ale pokud je to firma, která skutečně má 500 a více zaměstnanců, tak vlastně už vlastně řeší tyto úlohy, které s kterými můžeme pomoct, a oborově je to výrobní podnik, který dodává své výrobky svým zákazníkům a vlastně je tlačený just in time procesem, kdy všechno má být na čas. My jsme si tady povídali taky o těch dvou modelech zavádění různých řešení, že některé věci je postupné zavádění technologií, kdy postupně zkoušíme, na jednotlivých krocích zavádíme a snažíme se poloautomatizovat logistiku, popřípadně sklady, anebo to prostě vezmeme metodou velkého třesku, zavedeme okamžitě na zelené louce. S jakými těmi přístupy nebo požadavky se u vašich zákazníků setkáváte? Jste to asi popsal, jsou tady tyto dvě základní metody. Samozřejmě zejména automobilový průmysl, tím, jak byl ovlivněn Toyotou, tak vlastně téměř v každé firmě vědí, co to znamená slovo kaizen, neustále zlepšování. Takže vlastně i v tomto směru vlastně to znamená i tu automatizaci zavádět postupně. Ale my jsme se před dneska už více než 10 let potkali s firmou a ty přišli s myšlenkou, no, my se na tu logistiku koukáme očima 10 let, to znamená, chceme vytvořit takový sklad, takovou distribuci, která bude konkurenceschopná za 10 let. A to byl ten jejich motor, který je hnal k tomu tu logistiku navrhnout a vymyslet tak, aby skutečně po těch 10 letech toho provozu to bylo stále konkurenceschopné a vlastně to stíhalo té budoucí době. Což tu ten pohled vám tam najednou dá úplně jinou dimenzi a přemýšlíte nad tím nejenom, jak to postupně zlepšovat, ale přemýšlíte nad tím, kdy máte udělat zásadní krok k tomu, abyste za těch 10 let byl pořád konkurenceschopný. Což je ten velký třesk. Děkuju mockrát. Já už tady mám další otázku ze slajdu. Já si, nebojte se, nezapomněl jsem na ní, ten, kdo ji napsal, ale jenom si tady ještě, mám tady jednu připravenou, mluvíme o zavádění softwarových řešení. U vás při tom zavádění, v jakých časových horizontech se pohybujeme, jak dlouho třeba trvá implementace toho vašeho řešení a v jakých krocích? To je široká otázka. Tady možná řekl takovou naší zkušenost. Jeden z prvních projektů před těmi zhruba těch 10-15 lety, když jsme s tím začínali, tak ten projekt vlastně byla dodávka, my jsme tam dodávali řídící systém pro sklad, skladové hospodářství, plus tam byla dodávka automatizační techniky. A v říjnu se zjistilo, že tu automatizační techniku nemá kdo řídit. Tak jsme v říjnu podepsali kontrakt, a 16. ledna hned následujícího roku, to znamená po 2,5 měsících, tak se sklad začal naskladňovat a 20. ledna z tohoto skladu začali expedovat svým zákazníkům. Takže v součtu ten čas trval 2,5 až 3 měsíce, kdy se zprovoznil automatizovaný sklad. Byly tam 4 technologie propojené dohromady. Takže to je takový extrém, který rozhodně nedoporučuji jako tu vhodnou metodu, ale extrémy musí existovat. Taková rozumná doba zavedení celého skladu od podepsání kontraktu až po tu realizaci trvá zhruba necelý rok. Menší projekty, postupné optimalizace, automatické vozíky nebo různé takovéhle projekty mohou trvat kratší dobu, půl roku, ale lépe počítat s tím, že ty roky, že ty projekty skutečně zaberou tento čas a to zkrácení přináší spíš komplikace. Rostislave, jestli se můžu zeptat, jedná se vlastně o
vysoce standardizované řešení, nebo je zapotřebí to potom upravovat pro konkrétní zákazníky? Tak to tady asi dneska zaznívalo. Všechny ty projekty jsou, byť se používají podobné technologie, tak jsou vždycky specifické. Vždycky je tam rozdílná kombinace. A já bych možná poprosil o první ukázku, tam to možná bude částečně vidět, kdy po každý se vlastně řeší podobná úloha, ale vždy má svoje určitá omezení. No, to znamená, že my vlastně k tomu přistupujeme stylem, že ten projekt vychází z určitého základu, kde náš základ je taková stavebnice, představme si to jako Lego, z kterého vlastně postupně skládáme jednotlivé kousíčky, částečky a poskládáme takhle veškeré algoritmy, na základě kterých potom ty technologie, které na tom skladě vlastně hejbou zásobami nebo různými automaty, tak vlastně fungují a dělají to, co mají. No. Jsou tam jak samozřejmě definice postupů, co dělat, když všechno jde šťastně, tak jsou tam zároveň definice postupů, když nastane chyba, tak co se má stát, když konkrétní paleta, která by měla být zaskladněná, nesplňuje rozměrové tolerance a je třeba ji upravit. Takže tu ty speciality se řeší skutečně na zakázku a je to postupné skládání, stejně jako si děti hrají s Legem. Výborně, děkuji a můžeme se podívat možná rovnou na to druhé video, které máme k dispozici. Můžeme, tam je to vidět ještě v trochu jiné podobě. Tadyhle možná, až tu vidíte, tak tady vlastně vidíte vlastně sklad, který vlastně skladuje velkoplošné materiály. A ty velkoplošné materiály vlastně jsou postupně vlastně dodávány zákazníkům po jednotlivých deskách. A kde na tomto skladě vlastně vidíte, že tam je určitý vakový manipulátor, který vlastně umí daleko rychleji než člověk přeskladnit desku z jedné palety na druhou bez poškrábání. Tak to vytváří mixované palety. Vzadu na pozadí skladu jsou dva plně automatizované zakladače. No a všechno tohleto vlastně se synchronizovat, nastavit dohromady, včetně různých malých dopravníčků, které vlastně přesouvají palety o 3 o 4 metry, tak toto byla taková docela zajímavá úloha. A na tomto projektu třeba se ukazuje ještě takový jeden rozměr, že ve směs tady ty optimalizace, no tak je třeba počítat s tím, že i ty projekty mají většinou fázi 2, kde v rámci fáze 2 probíhá právě optimalizace těch věcí, které vlastně jsou při tom zprovoznění prostě krásně viditelné a vyplácí se jim věnovat další energii. Děkuju mockrát. Ještě když se dostaneme k dalším příběhům, já se zeptám, jestli je nutná potom další softwarová údržba nebo nějaký servis toho softwaru z vaší strany, jak to funguje dál po implementaci? Poslední roky jsme si udělali celou dobrou zkušenost s tím, že vlastně během toho prvního projektu tak vlastně zaškolujeme personál té dané firmy, vlastně budeme tam u nich specialisty, odborníky, kteří vlastně do určité míry dokáží suplovat naší práci. To znamená, že v okamžiku, když ta firma vlastně začne zavádět ten svůj kaizen do svoje zlepšování a vlastně měnit jak okolní procesy, tak případně tady pravidla těchto automatických skladů, no tak si řadu těch věcí ten zákazník udělá sám, což mu vlastně dává flexibilitu, je schopen to měnit rychle v situaci, kdy potřebuje a samozřejmě to pro něj levnější. A nás si zpětně zase najímá na nějaké větší zásahy v okamžiku, když probíhá nějaká větší přestavba, skutečně ta druhá fáze, jak jsem před chvilkou jmenoval, a pak vlastně společně spolupracujeme vlastně na vlastně posunutí toho projektu do té druhé úrovně, která už má vyřešené ty optimalizační úlohy na vyšší úrovni. Děkuji, já si teda dovolím, protože máme ještě pár minut času do konce. Vy už jste to zmiňoval, ale ptá se nás jeden náš posluchač, jaký byl nejzajímavější projekt. Vy už jste zmínil ten, který byste nedoporučoval ten postup. Tady já vám to přečtu celé. Jaký byl nejzajímavější projekt, v jakém nejzvláštnějším odvětví a naopak, jaký projekt byl katastrofický s dobrým koncem. Tak to se mi zdálo, že byl ten, co už jste zmiňoval, ale popřípadě nejzajímavější z vaší strany třeba nebo z vašeho pohledu a nějaké zvláštní a typické odvětví, jestli vás nenapadá. Zvětovnu postupně.
Tak jakoby ten nejzajímavější projekt, možná i navážu na to, co jsem říkal, ten projekt za ty 3 měsíce, tak vlastně to bylo skladování reklamního textilu. Byly tam výtahové systémy automatizované, taková sestava, předtím řada dopravníčků a vlastně relativně dost standardizované procesy. A vlastně poté, co jsme vlastně zrealizovali tu první etapu toho projektu, tak se vlastně vyměnil management v té firmě a ta firma přemýšlela, co dál. A vlastně zjistili, že největší úskalí toho prvotního návrhu je to, že se to strašně těžko mění a rozšiřuje, jo? Což je podle mě vlastnost každého automatizačního projektu, kdy vybudujete technologie a ty vlastně změnit, posunout, bývá nákladné. A ta firma vlastně tím, jak expandovala a do dnešního dne neustále expanduje, tak narazili na to, že kdyby měli zdvojnásobit, strojnásobit nebo zečtrnásobit obrat, tak najednou narážejí na hranice a vlastně museli by měnit uspořádání. Že oni udělali po 3 letech, 4 letech provozu, tak udělali verzi 2. A ta verze 2 je úžasná v tom, že ten jejich koncept dneska je taková stavebnice a oni jsou připraveni na to, že pokud jim obrat 3x, 4x, 8x vyroste, tak oni pouze rozšířují ten koncept, pouze prodlužují dopravníky, možná někde odmontují regály, posunují o kousek vedle, ale hlavně to, co je zásadní, tu technologii nemění, pouze ji rozšiřují. A tohle to mi přijde asi ta největší výzva v dnešní době navrhnout automatizaci tak, aby vám skutečně takhle sloužila a byli jste tímto směrem flexibilní, že dokážete pojmout i 2x, 4x větší objem než na prvopočátku. Rostislave, já vám děkuju moc krát, čas nám krásně vypršel, zmínili jsme opravdu inspirativní příklady, děkujeme moc, zdravím do Plzně, shodou okolností mého rodného města, závidím vám to, že máte kancelář hned naproti pivovaru, takže máte strategickou polohu a přeju mnoho úspěchů v životě i v práci a mějte se a děkujeme za to, že jste s náma byl. Já taky děkuji, naschledanou.